Zdravím všechny akvaristy, moje jméno je Tomáš Tekla a dneska jsem si pro vás připravil 5 tipů, jak i vy se můžete stát lepšími akvaristy a posunout vaše akvárium zase o něco dál. Jdeme se do toho pustit. Tip číslo 1. Experimentujte. Je důležité, abyste si vyzkoušeli různé techniky, jak čistit vaše akvárium, jak zastřihávat vaše rostlinky, různé systémy hnojiv, přípravky na úpravu vody, filtrační média a podobně. Musíte si prostě najít to, co pro vás funguje nejlépe. Já osobně testuju veškeré novinky, které k nám dorazí do obchodu, abych vám dokázal, co nejlépe poradit, nabídnu vám to, čemu sám věřím a to, co vaše akvárium potřebuje. Tip číslo 2. Jeďte se podívat na vystavená akvária. Fotek a videí je plný internet a určitě se zde dá najít hromada úžasný inspirace. A bohužel to není to samé, jako když se jedete podívat na akvárium zblízka, prohlédnout si jednotlivé rostlinky, které zde rostou, rybičky a jak akvárium hezky prosperuje v rovnováze, případně můžete požádat u nás i naše prodejce a rádi vám ukážeme, jaká je v akváriu použitá technika a snažíme se na naší prodejně udržovat v našich vystavených nádržích co největší čistotu a ukázat vám, jaké úžasné podvodní krajiny se dají v akváriu vytvořit. Tip číslo 3. Ať už chcete v akváriu pěstovat nebo chovat cokoliv, vždy si udělejte průzkum. V případě, že chcete pěstovat nějaké náročnější, například kobercové rostlinky, měli byste si zjistit, co pěstování takových rostlinek obnáší, že potřebujete jílový substrát s nízkou frakcí, silné osvětlení, dávkování CO2 a určitý systém hnojiv, aby takovéto rostlinky prosperovaly a v případě, že hodláte chovat nějaké náročnější živočichy, tak si zjistit, jaké prostředí musíte těmto živočichům v akváriu nastavit, abyste je neohrožovali a akvárium hezky prosperovalo a veškerým obyvatům akvária se dařilo a měli jste i vy z akvária co největší radost. Tip číslo 4. Nechte si
poradit. Určitě nejste první akvaristé, kterým se v akváriu objevila řasa nebo jiné problémy. A když vás následující problémy dostanou do úzkých a nevíte si rady, tak se neváhejte na nás obrátit. My vám rádi poradíme, pomůžeme vaše akvárium dostat do perfektní kondice a vy zase získáte další zkušenosti. Prosím tě, jak ti můžu pomoct? Tome, trápí mě řasa a především štětička. Ta štětička se ti v akváriu dělá hlavně z toho důvodu, že je zde velký organický znečištění, který je způsobené výkalma ryb nebo rozkladem zbytků rostlin. Takže by bylo vhodné, kdyby si při odkalování akvária kladl na to větší důraz a odstraňoval co nejvíce zbytků rostlin a organických nečistot. Případně na těch nejvíce postižených místech můžeš aplikovat přípravek Easy Carbo, lokálně injekční stříkačkou, a když to budeš takhle aplikovat denně, tak se ti určitě brzy dostaví výsledku a řasa se v akváriu postupně rozpustí. Super. Tak moc děkuju za rady, vyzkouším to a myslím, že to bude fungovat. Nemáš zač, kdyby cokoliv, neváhej se na nás obrátit. Rádi super. Tě poradíme. Moc děkuju. Tip číslo 5. Zapojte do vašeho koníčku vaši rodinu a vaše přátele. Já osobně jsem se k akvaristice dostal před 15 lety, když táta domů poprvé přitáhl nové akvárium. Tenkrát to bylo Juvalerio 450, stejné akvárium, jako je tady za mnou. A společně jsme s tátou akvárium zařídili, společně jsme se o něj starali. A stejným způsobem to doporučuji i vám. A můžete do vašeho koníčku zapojit celou rodinu a společně si tak dokázat, že mít akvárium v domácnosti je přece jenom radost a není to jenom další přítěž a může to být zábava a docela i pěkná televize. Často se mě na prodejně ptáte, jaké akvárium mám doma, takže zde je moje 450 litrová televize, u které vždycky relaxu, když se vrátím domů z práce, koukám zde takhle nejradši z boku nebo ze předu, jak celé akvárium prosperuje, jak rostlinky rostou, jak rybky plavou, krevety požírají řasu a vychutnávám si této nádherné podvodní krajiny. Díky vám se pro mě tento úžasný koníček stal i prací, a který se můžu aktuálně naplno věnovat. A jsem tady pro vás, abych vám poradil, takže jestli jste ještě pořád až po rukáv ponořený v akváriu, tak mi neváhejte vaše dotazy poslat do komentářů, rád vám poradím a pomůžu vám vaše akvárium dostat do perfektní kondice. Případně budu rád, když mě podpoříte palcema nahoru, odběrem a veškeré informace z následujícího videa najdete v našem blogu. Mějte se hezky a někdy na viděnou na naší prodejně.